Kapitola 0 až 15 a strana 6. První cvičení. Otevřeme, přečteme zadání. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Šašek dá mílovi jedenáct balónků. Ale Mílovi jeden balónek ulétá. No si není opatrný dost, tak jeden letě odletěl. Jdeme si to znázornit. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, oddělím desítku, jedenáct. Jeden ulétá, jeden škrtnu. Kolik teda mílovi těch balónků zbylo? Jdeme udělat příklad. Jedenáct měl balónků. Bez jednoho, který uletěl, rovná se deset. Mílovi zůstalo, neuletělo 10 balónků. Zkusíme to ještě s druhým řádkem. Šašek dá Pavle 12 balónků, ale Pavle dva balónky ulétají. Ta je trošku neopatrná víc. Takže kolik teda Pavle zůstalo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, zapomněl jsem tam oddělit desítku, takže jsem to ještě dodělal. A ulétají, ulétají dva. Jeden fouk, druhý fouk. 12, měla Pavla balonku od Češka, minus 2, 12 bez dvou rovná se 10. Pavle zůstalo pak i 10 balonků jak to bylo s Kamilou, Vítkem a Kájou, to už zkuste sami a podíváme se na druhé cvičení. Prohlížej první cvičení, vymaluj, spočítej a napiš. Zase to budeme znázorňovat na číselné ose. Podíváme se na Vítka. Jak to bylo s Vítkem? Vítek, Vítek.

A teďka ty, co ulétají ze sp dole, zpět. Bez jednoho, bez druhého, bez třetího, bez čtvrtého. Čtrnáct, bez čtyř. A červené nám prozradí, kolik nám jich zůstalo. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Takže... 14 bez 4 rovná se 10. Ještě se podíváme na Pavla. Tak, Pavel. Pavla holka. 12 balonků, 2 ulétají. Tak, nejdřív musím zelené. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dva uletěly, bez jednoho, bez dvou. A kolik pak jich zůstalo? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Dvanáct bez dvou rovná se deset. To už doplníte sami a na Kamilu už určitě dokážete také sami. Podíváme se na třetí cvičení. Přečtí prohlížej první cvičení a napiš. Tak, já si zase změním barvu. Kamile ulétají. Jo, tak to jsem opravdu zapomněl. Jdem se na tu Kamilu podívat. Kamile, tři balónky ulétají. Takže tři balónky ulétají. Vítkovi neulétá pozor, tady není ulétá, ale neulétá, kolik mu v té ruce zůstalo. Vítek, 14, 4 ulétají, to jsme měli příklad, 10, 14 bez 4 rovná se 10, takže Vítkovi neulétá 10 balonků. Mílovi ulétá kolik mu jich uletělo. Míla, míla, míla. Ulétá tady. Jeden balónek. Kájovi neulétá, Pavle ulétá a Kamile neulétá. To už zkuste sami. Tak dneska jsme si zkusili celou stránku šest.